Dílna. To slovo v Mikulově neznamená jen místo, kde něco vzniká. I když vlastně také. Většina mikulovských má dílnu spjatou s uměním. Už 29 let totiž mikulovská dílna spojuje umělce všech možných žánrů, různého stáří, bydliště i zaměření, kteří rok co rok přijíždějí na tamní zámek a měsíc společně tvoří díla, z nichž některá pak zůstávají ve sbírkách přímo na zámku. Dílna je samozřejmě jedinečná věc, skutečně v rámci České republiky, možná i Evropy. Jednak svým nábojem, který tady má už 29 let, přináší sem mnohé umělce, kteří už dneska jsou slavní z těch minulých let a vlastně otvírá dveře do toho velkého umění. To je jedna věc. Druhá věc, skutečně vytvořila se za těch 20 let jedinečná sbírka soudobého výtvarného umění, která se sbírá a tvoří nepřetržitě, nebyl žádný ročník, nebyl přerušen, takže máme úplně ucelený vývoj a příští rok to bude 30 let, co něco takového existuje. Nemám informace, že by něco podobného existovalo někde jinde. Na letošní dílnu přijali pozvání výtvarník Kurt Gebauer, malíři David Krňanský, Roman Výborný, Filip Dvořák, Sofie Švejdová a Holanďan Rolf van der Linden. Ročníku se jako technická asistentka účastnila také Natalie Koledany. Kurátorem se stal malíř Julius Reichl a pozvání jako host přijal také sochař Jakub Lipavský, jehož 17-tunová socha Mikulovu zůstane. V letošním ročníku vznikly 3 sochy, kdy 2 z nich zůstávají v majetku města. Jedná se o sochu Radost od Kurta Gebauera, o sochu Trubkouna, také od něj, které jsou instalovány jedna na zámku a druhá pod zámčí. A potom nesmírně energeticky náročné dílo od Jakuba Lipavského, které se nachází ve spodní části města, které je bezejmenné. Ovšem, já se u něj chvíli zdržím, protože to je, Jakub to dílo vytvořil vlastníma rukama, jako negativ vykopal do země, poté svařil armaturu, vylilo se to betonem a tak dále. A ve výsledku tvořil sochu, která má více než 17 tun, což je na měsíční pobyt na sympóziu. Je to v podstatě až nad hranici lidských možností, přesto on to dokázal. Měl jsem myšlenou takovou věc, vykopat formu do země, která se vyplní betonem a ten se pak vytáhne ven, je jakoby negativní tvar, ale ty rozměry byly takový, že s různýma komplikacemi, terén plný suti a cihel, se to ukázalo dost náročný, ale nakonec se to tak nějak stihlo, takže je to ze země venku a je to v podstatě hotový, ještě až na drobnosti. Jsem slyšela, že ta socha Mikulovu zůstane. Zůstane i na stejném místě, kam jste ji umístil? Zůstane, to místo jsme vybrali, nebo bylo v podstatě určený hned ze začátku a ona váží dost, takže i to přemisťování bylo problematické, takže zůstane tam a byla koncipovaná i na to konkrétní místo. Na zakončení letošní dílny 1. srpnovou sobotu se sešli nejen všichni umělci, kteří se jí účastnili, ale také odborná i laická veřejnost, kterou výsledek měsíčního počínání malířů a sochařů na zámku zajímal. Letošní ročník Mikulovského výtvarného sympozia je naprosto jiný, než byly předchozí ročníky. Důvodů je hned několik. Prvním důvodem je, že umělci vytvořili výstavu, kterou nahoře uvidíte, společně a naprosto expresivně, takže jednotlivé ateliéry se překrývají, jednotlivá umělecká díla nejsou naprosto jasně určena, ke kterému autorovi patří, ovšem pozorný návštěvník má šanci to zjistit. Po úvodních proslovech odborného garanta dílny Adama Vrbky, teoretika ročníku Martina Dostála a dalších zajímavých hostů se mohli návštěvníci přesunout z nádvoří na zámek do jednotlivých ateliérů i velké místnosti, kde výtvarníci vytvořili společnou instalaci. Tam si mohli prohlédnout jejich díla, ale také měli jedinečnou možnost s nimi pohovořit. Vy jste nejstarším účastníkem letošní dílny a jste tu poprvé, jak se vám tu tvořilo a líbilo v Mikulově? No, hodně moc se mi tu líbilo. Já jsem potom už leta toužil, že protože tady byli všichni, no, spoustu mých kolegů, kamarádů, že, ale já taky měl pořád nějaké honičky, no, tak letos už to muselo být, tak jsem přišel. Kurt Gebauer našel inspiraci pro asi 20 svých obrazů při svém velkém koníčku plavání v bazénu na střeše mikulovského hotelu Galant. Byly tam různé maminky s dětmi, partneři, party holek, Ukrajinky tam byly, měly troje různě různobarevné plavky. No a tak to je taky téma i mých věcí, radost ze života, že
což je tady taková ta vzdušná malba. Kurt Gebauer ale vytvořil především dvě sochy, z nichž jedna zůstane městu. Obě nesou více než aktuální poselství. Tak jsem udělal na zámek takovou, jmenuje se to Radost, jsme to nazvali, to kolem 4 metrů takový z konstrukcí nad židovskou synagogou, průhled na nebe, že a proroste to potom vínem nějakým. No a jim se tak líbila ta práce na tom, že ještě jsme objednali trubky a udělali jsme trubkou na který je teďkom na ty Brněnské ulici, Vypadovce, na tom německém hřbitově, který nazvali Sonnenfeld, že slunečná louka, že? A to zase je takovej Adolf Putin, jako jo, já jsem to vždycky, že ten Hitler a Putin, že tak to je, ten šel ze západu na východ a tenhle z východu na západ. Já jsem ho nasměroval tam skutečně míří z východu na západ z toho hřbitova, že který byl zlikvidovaný a je to varování. Vzniklá díla se sice dostanou do depozitáře na zámku, mikulovští se ale o ně chtějí podělit i s lidmi z jiných částí republiky, proto je často půjčují. My máme už poměrně rozsáhlý depozitář těchto děl a věřím tomu, že se jednou dočkáme toho, že bude tady kulturní stánek v Mikulově, kde budeme moct s těmi děly pracovat. Ale je potřeba říct, že vypůjčujeme ta díla, že cestujeme s těmi díly. A příští týden v úterý je výstava v Senátu, kterou tady pořádají naši pořadatelé a snažíme se, aby tohle umění, které je velmi vzácné a hodnotné, aby vidělo co nejvíce lidí. V příštím roce oslaví dílna kulaté 30. jubileum, na které už pořadatelé připravují velkolepý program. Jak bude přesně vypadat, ale zatím nechtějí prozradit. Nezbývá tak, než se nechat překvapit.